Dneska vám ukážu liftingovou biocelulózovou masku. Je to takový úplně můj fakt jako top přípravek, který takhle vyjmete z obalu. A ta maska je schovaná mezi dvěma vrstvami, které odstraníme. A když je odstraníme, tak je potom ještě dobré použít tady tyhle ty ochranné vrstvy na celé tělo, takže já je použiju na ruce, na nohy, prostě tam, kde chci, aby ta pleť na tom těle byla opravdu krásná. Co tato maska dělá? Pleť vypadá potom vypnutá, zpevněná, vypadá mladistvěji a je rozjasněná. No a já prozradím, že já ji používám dvakrát do týdne, ale když někam jdu, tak ji použiju čtyřikrát za sebou, protože v balení jsou čtyři masky a já je použím takhle čtyřikrát za sebou. A je to úžasný, protože ten efekt opravdu na to vidíte. Jinak se to používá samozřejmě na vyčištěný a suchý obličej. Takže většinou já jsem po koupání, takže jsem to použila po koupání. Používám to většinou k televizi, protože to pracuje za mě a já se u toho můžu dívat na televizi. Je sice teda pravda, že se vás občas někdo doma lekne, ale za ten výsledek to určitě opravdu stojí. Je to pro ženy, které chtějí vypadat krásně, je to pro ženy, které o sebe pečují a které mají rádi maskování. Takže já vám přeji krásné maskování s maskou.